Ahoj, děti. Těšili jste se dneska? A na příběh taky? Ano? A jste zvědaví, že co to bude, že jo? Teď máte těžké období, hodně zkoušek ve škole, že jo? Brzo budou prázdniny, takže zkoušky musí být. Brzo bude vysvědčení. A chtěla bych se vás zeptat, čím byste chtěli být, až budete velcí? Kdo mi to řekne? Ví to někdo už? Teď? Tak, Kaju. Stolář. Skvěle, tak to já si u tebe nechám potom zřídit nějaký krásný stůl. A ještě by někdo něco? Tak pojď taky. Elektrikář. No vida, a já se elektriky bojím, tak až se mi to pokazí, tak si tě taky zavolám. Super. Ví ještě někdo, kdo by chtěl něči být? Tak pojď. Jirko. Plynář. No to je skvělé. Tak hlavně, aby nám ten plyn stále proudil. Tak já vám chci teď povyprávět dneska o jedné malé misionářce. Jmenuje se Irenka. A Irenka seděla u okna, teď si všimla, jak poštovní doručovatel do schránky dal nějaký dopis. A říkala, maminko, maminko, můžu tam jít pro ten dopis? Tak běžela pro dopis a přinesla ho a dívala se, že tam byly známky z Číny. Poslala jim ten dopis její teta Joška, kterou měla moc ráda. A říkala, maminko, přečti, co nám píše ta Joška. Joška, teta, byla totiž misionářkou v Číně. A tak maminka četla, jak tam prostě lidi mají velké potřeby, že mají i hlad, mají zimu. Ale co nejhorší bylo, když o tom přemýšlela Irenka, že oni neznali Ježíše. A ona říká, maminko, proč jsem ještě tak malá? Já bych tak chtěla dělat misionářku, abych mohla vyprávět v cizích zemích o Ježíši. A maminka jí říká, no ale nechceš být misionářkou tady, teď ještě v našem okolí, v našem městě? Ona, no jo, ale když tady nejsou pohané. A ona říká, dobře, pohané třeba tu nejsou, ale je tu mnoho lidí, kteří Pana Ježíše ještě neznají. Tak říkala, pojď, budeme se za to modlit. Klekli a modlili se, aby jim i Pan Ježíš dal moudrost, jak to ta Irenka může udělat. A když se domodlili, tak Irenka si vzala svoji bibličku, takovou malovanou, kterou nedávno dočetla a říká, maminko, mohla bych jít za Haničkou na návštěvu tady k sousedce? Ona říká, dobře, tak běž. Vzala tu bibličku a šla ke kamarádce Hance. Hanka byla na terase a byla velice mrzuta, protože musela hlídat svého tříletého bratřička a vůbec jí to nebavilo. Přišla teda Irenka a říká, no a co kdybychom si teda četli, podívej, jakou mám krásnou knížku. Ona, aha, co to máš za knížku? Tak si začali listovat, něco si přečetli. A ona říká, je, a mohla bych zavolat i Helenku. To byla jiná kamarádka. Tak zavolali Helenku a spolu si tam něco přečetli. A Hanička pak utíká za maminkou a říká, maminko, mohla bych mít taky takovou knížku? Já bych sem z ní četla i Petříkovi. A maminka přišla teda k Irence a říká, a kde se taková knížka dá koupit? A ona říká, tak já vám ji dám. Já už ji mám přečtenou a já vám ji dám. A přišla domů potom a říká, maminko, já jsem svoji bibličku dala Hance. A ona říká, to je úžasné, tak vidíš, že ti Pán Ježíš ukázal, koho můžeš říkat už i o něm tady v okolí, protože její kamarádky o Pánu Ježíši vůbec nic nevěděli. Tak maminka říká, dobře, já ti koupím jinou. Chtěla jsem vám tím říct, že vy taky už můžete být malými misionáři. Tady v okolí máte určitě kamarády, možná i ve škole, kteří vůbec Pana Ježíše neznají. A vy jim můžete povyprávět i co pro vás Pan Ježíš udělal. Můžete se za ně modlit. A to je důležité. Když se za ně budete modlit, tak Pan Ježíš vám dá moudrost, jak můžete prostě tu zprávu o Panu Ježíši všem kolem sebe vyprávět. Budete to dělat? Tak to jsem ráda. Děti můžete i darovat třeba nějakou tu knížku, kterou už máte přečtenou a kde se mluví o Panu Ježíši. Je to tak? Dobře, tak můžete jít.